Takže ahoj, vítejte v dalším bazaru. Máme tu další krabici, ta už je otevřená, já jsem jenom lehce nakoukal a neměl jsem nakonec ten čas se na to podívat, takže vlastně je sice otevřená, ale koukneme se na to společně, co tam vlastně je. Jo. Takže máme tady spousty papírů. A výborně. Toto je duchem trošku jiným směrem. Tyhle ty reproduktory jsem ještě nikdy neměl. Koukneme se, jaký tady máme typ. Ano, je to tuten oválný typ. A pak je tu modrý oválný typ. Obě dvě jsou Tesly. Jak říkám, tuto je modrý s tím Alnico malým magnetem. Ale je tady černobílá samolepka Tesla. To je zajímavý, to jsem ještě... Možná jsem ji viděl někdy, ale teď mě to jako zase překvapilo, že tady je. Vůbec nevím, do jakého roku to spadá teda. Je tady nějaké označení, já se na to podívám potom. A pak je tady samozřejmě s Alnico velkým magnetem. Tam to je možná Alny, nebo jak se to označí, Alny magnet. To je Alnico, což je vlastně úplně ten nejstarší typ. Měl by být nejcitlivější. To si ještě samozřejmě ukážeme někdy v dalších videích, jak vůbec tyhle ty všechny reproduktory z bazaru, jako jak to hraje. Samozřejmě v porovnání ještě uděláme spousty. Tak tady je spousty nápadů, co s tím provést, jak detailně na to koukneme určitě kamerou blíž, ale teďkon si řekneme vlastně, proč jsem to pořídil, říkám, pořídil jsem to proto, že jsem je v životě neslyšel hrát a docela mě zajímalo, jak hrajou. Já si ještě snad do budoucna zkusím sehnat toho Maďara. Ten Maďar je samozřejmě větší, jo. Ten je ještě tak o třetinu větší, co se týče té oválnosti, a hraje docela pěkně. Jak od spodu, skoro bych to přirovnal těm našim starým aročkám, těm širokopásmákům. Já jsem teda rád, že jsem teda sehnal tyhle ty dva typy oválných reproduktorů, který jsem teda v životě neměl a docela mě zajímá, jak hrajou. Já mám ještě ty jejich menší bráchy, já je hned přinesu. Tak, tady je jeden, na tohle srovnám, to jsou ty velký, a pak jsou tady tyhle ty menší, jo? Já se na to vezmu brýle. Jo, takže tuto je vlastně jeden, už je tady trošku natrhlej, ale to asi nevadí, to se slepí. Tady je vlastně typ 485, pak je tady úplně ten samej. Myslím, že tohle je nějaká podložka, jenom aby to nedrnčilo. Tak tohle to je typ 486. Vůbec nechápu, co je 485, co je 486. A tohle to je typ 488. Je šedivý, ten světlejší, takže ten nejstarší. A skoro bych řekl, že tohle je trošku světlejší modrá, tohle je trošku tmavější modrá. Jo, ale tohle to je vlastně, to bude do budoucna, jakoby vyzkoušíme tyhle ty reproduktory, jak hrajou, asi typuju, že to nebude žádná sláva, ale jako poznání toho, že tohle to dělala i Tesla v některých asi možná třeba televizí, nějakých přijímačů, kde je potřeba uspořit nějaké místo, tak je to docela zajímavý, si myslím. Jo, takže ještě si řekneme, to je možná docela důležitý pro někoho, nakolik to asi tak vyšlo. Tohle to nebylo z aukce, tohle to bylo normální bazar. A kus vyšel na 120 korun plus zásilkovna. A bylo úplně jedno, jestli to je tuten nebo tuten. Čili nějakých 300, 310 korun, myslím, že tam nějak takhle proběhlo za tyhle ty dva reproduktory. Takže teď mám v merku ještě jeden. Ten by mohl vyjít, doufám, za
podobnou cenu. Je tam, přislíbil mi ten dotyčný i zásilkovnu, takže uvidíme, jak to tam dopadne. Takže bych měl tyhle ty šedivý dva, což je super. To by mohl být zase nějaký krabicový projekt. Jo, ale uvidíme. Díky, že jste sledovali a mějte se zase někdy u nějakého dalšího bazaru. Čau.